Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dnes se podíváme na jeden box Upper Deck Premier 2020-2021. Upper Deck Premier, velice prestižní série. A moc jsem se na ně těšil, nevěděl jsem, kolik boxů vzít. Nakonec jsem vzal jenom jeden, a aby jsme se podívali, co v tom může být, jak je to plněné, jak karty vypadají. Takže máme jeden box, přijel ho se mnou otevřít Honza Laštůvka, který potom zůstal i na otvíračku Blastru Series a UPG, ale to hlavní lákadlo jsou právě premiéry. Co v nich můžeme najít? Je to malá krabička, bohužel již to není plechovka, o 6 kartách, kdyby se měl mít jednu řadovku, jednoho nováčka a 4 hity, v podobě 3 buď podpisů nebo memorabilí a jedno RPA, což by mělo být Rocky Patch autokarta. Ty jsou acety, to znamená, že jsou kdyby poplastované, ta přední část je z plastu. Jsou to velice populární karty a letos se opět objevují i ve variantě horizontály, jsou na šířku a samozřejmě toto největší lákadlo série, kdy máme velice zajímavá jména mezi nováčky, ať už je to Kaprizov, Jason Robertson, Štycle, Josh Norris a podobně, nechybí třeba naši brankáři Vítek Vaněček a Pavel Francouz. Lákadlem jsou také Mega Patch karty, což jsou vlastně karty z části loga dresu. A většinou tato karta bývá jedna na case, takže jsem zvědavý, co se nám podaří z jednoho boxu. Dost už povídání a jdeme se na to mrknout. Tak ahoj, je tady se mnou Honza Laštůvka. Ahoj. Tady mi pomůže vytáhnout Kaprizova z toho. Kežby. Ale těch dobrých měl je tam více, tak doufám, že se aspoň jedno podaří. My si právě psali předtím, že už nejsou plechovky nějakou dobu. To je škoda, no. Vypadalo to líp ten produkt. Tak. No závěr, máš to tam tam lepší karty. Všechny harty vytáhni rovnou. Tak. A teď nevím teda jak to. Si vždycky tam dáme asi kartonek. A to nemáte hnedka tak. Takže první je řadová karta Romana Josiho do 299. Pěkný premiérky letos. Tady máme řadovku. Tak. Druhá je Premier Rookie Gold Logan Stanley do 65. Jsem trošku blíž k tobě. Třetí karta. A je to tam. Tak jsem pomohl, paráda. Já jsem do hokej karty psal, že bych si psal nějaký RP, psal ten box s RPAčkem Kaprizova. No, splnilo se, no, tak děkujeme. No, si, takže teďka mi Pavel dá, že mu tam budete psát, co si přejete vítáno. To je mazec. Je třeba trochu na ní nějaká špína, nebo něco, nevím, jestli to je lepidlo, nebo takový. Taky prach, kdyby bylo něco. Vím, jestli, můžu se na to ještě tak na světle a to, ale... To je masakr, to je úlet. Spokojený, tak jo, zbytek už nebudeme ani rozbalovat, to nemá. Parádička, paráda. Wow. Tady už nějaký bezcenný podpis, ne, omluva. Alek Regula, Rookie Premier Auto, bez limitu. Trošku, tam to neleskne. Ještě tam jsou dvě kartičky. Tady máme parádní dvojici z Calgary. Matthew Chránič a Johnny Goodrow. Matthew Tkačák a Johnny Hockey. 87 z 99. Pěkná karta. A poslední karta je Rusky. Taky super. Rookie Premier Jersey Pavel Francouz. Tak paráda. No.
Já myslím, že sice rychlovka, ale super rychlovka. Ještě Francouz se mu dal korunu. No, takhle paráda. Tohle je masakr. Krásná karta. Wow. Kirill Kaprizov, premiéra roky Auto Patch. 27 ze 49. Krásný kousek peče. Nejpopizický. Super. Tak díkám za. No jo, není za co. Příště zas. Rád sem přijedu 100 km za 3 minuty. Tak jo, ahoj. Čau. Tak to si myslím, že se na jeden box velmi vydařilo. A opravdu jsem si dělal srandu z toho, že bych chtěl ten box z RPA Kaprizova. To se potvrdilo. A karty se objeví v aukcích na webu a nevíme ještě co s Kaprizovem. Počkáme si na to, jak se budou pohybovat ceny této karty, protože to vypadá hodně divoce a do aukce od 25 korun ji dávat nebudeme. A spíše bychom nechali vystavenou za větší cenu a počkáme, jaké budou nabídky. Nicméně všechny ostatní karty, včetně Francouze a podobně, se objeví zítra, vlastně den po vydání videa, na našem webu v aukcích od 25 korun a máte možnost je získat kdokoliv, stačí být pouze zaregistrovaný na našem webu, není třeba mít placený účet. My si dáme soutěž, když v každém videu soutěžíme o možnost získat box a tento měsíc soutěžíme o Hobbybox OPG 2021-2022 a moje soutěžní otázka zní, jakou myslíte, že má cenu ta karta Kaprizova. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí. Honza Leštůvka dovezl i upíč i Platinum 2019-20, které se mnou otevře na video, takže se mrkneme i na to. Nebudou chybět zmíněné blástry a retail OPG a přijede i Dani Dušek s boxem OPG Hobby s nějakým basketbalem a dám s ním i nějaký rozhovor, něco si představíme. Bude to opravdu hodně, takže se na to těším. Vy nezapomeňte dát odběr, ať o něco nepřijdete a mějte se fajn. Ahoj.